Ahoj, já jsem Elča a vítám vás u nového videa. Dneska si tady společně dáme produkty yes or no. Já už jsem na tohle téma točila jedno video. Jde teda o to, že budu říkat, jaký produkty mě osobně nadchly a jaký produkty jako za mě prostě ne. Samozřejmě chci jenom říct, že každý asi máme hodnocení těch produktů trošku někdy jinde a každý se na produkty jako takový koukáme trochu jinak. Hele, nepřijde ti tahle ta rytěnka od Rimmelu jako divná, mně přijde strašně málo pigmentovaná a tak nějak jako divně smrdí. Ne, vůbec, mně se právě líbí, jak ta rytěnka voní a navíc si jí dáš jenom lehce na rty. Takže to vypadá strašně přirozeně, takže za mě tahle startinka je fajn. A jde spíš o to, abyste si vy dokázali udělat třeba lepší názor na ten produkt, který si chcete koupit. Tak, já jsem tady většinu těch produktů opravdu poctivě používala, některý snad i třeba půl roku, abych si na ně dokázala udělat jakože fakt dost dobrý názor. Samozřejmě u některých produktů, které jsou jako špatný, to víte hned. Ale u těch, kteří jsou dobrý, si to musíte jako fakt zařadit, dejme tomu třeba do té rutiny, abyste dokázali říct, jak dobrý jsou. Protože i mně osobně se stalo, že jsem si myslela, že ten produkt je skvělej a pak po pár použitích jsem vlastně zjistila, že třeba dělá tohle. A to mně se nelíbí. A nebo že naopak, nějaký produkt, který mě se třeba nelíbil, tak dělal zase jiný věci, které vyvažovaly trošku to, že byl, řekněme, lehce na prd. Chápu, asi jedna věc, třeba dobrá, už hodně špatného produktu nevyrovná ty ostatní věci, ale pro někoho ta jedna dobrá věc může být právě ta nejdůležitější na tom produktu. Tak, já myslím, že už jsem to okecávala dost a jdem na to. Samozřejmě tím, že zkouším hodně moc produktů, tak tohle video bude asi trošku delší, doufám, že nebude až tak moc dlouhý a jenom jsem ještě chtěla říct, že na konci vyhlásím tu soutěž. Takže těšte se a víc je tady produktů, který mě teda nadchly a který mají takzvané moje požehnání. Tak jo, ale teď už fakt jdem na to. Já začnu se skincare, jenom bych ještě chtěla upozornit, že já mám mastnou pleť, takže většinou zkouším produkty pro normální až mastnou pleť. Pokud jste sucháči, tak tahle ta část není asi nic moc pro vás. Já tady mám pár produktů, teda co se týče pečující kosmetiky. Mám tady 1, 2, 3, 4, 5 kousků. Jo, 5. Tak, já začnu s tím, co mě naprosto úplně odrovnalo ze všeho nejvíc, co jako si budu určitě kupovat opakovaně. Ačkoliv je to velmi, velmi, velmi drahá věc. Teda alespoň pro mě, jako dát za sérum na obličej. 1600 už je trošičku jakoby vysoká laťka. Nicméně je to tohle sérum od značky Kiehl's. Je to tedy Hydro Plumping Serum Concentrate. Je naprosto skvělý. Je to taková ta gelovitá textura a já miluju gelovitou texturu. Myslím si, že pro mastnou pleť je úplně nejlepší, co jakoby můžete dát, protože zbytečně v sobě nemá nějaký olejový části, jako v té v tom složení a navíc se krásně rychle vpije právě do té mastní pleti. Takže tohle je fakt jeden z nejlepších produktů, který jsem kdy na svý pleti měla. Výborný, fakt výborný. Říkám, tady je mínus ta cena, ale objevila jsem tak trošku levnější náhradu. Bohužel není úplně z českých luhů a hájů, je to tedy tenhle taky gelovitý krémíček z Beauty Bay a je to jejich tedy Day One Moisturizer. Je skvělý. Zase pro normální mastnou a kombinovanou pleť. Je to hodně podobný jako ten Kiehl's. Ten Kiehl's je samozřejmě lepší a je i trošku vyrobený z lepších surovin. Omlouvám se za to slovo, ale snad mě to odpustíte. Nicméně tohle je taky lehký, stojí to asi 8 euro, což mi nepřijde zas až tak moc. Navíc na Beauty Bay mají dost často akce,
Takže pokud tam nakupujete a máte normálně až masnou pleť, tak se na to podívejte. Krásně voní na té pleti. Ten Kiehl's má asi tu výhodu, že nijak nezavání, není tam žádná přívůně. Tohle ale voní tak hezky, ne peppermintově, ale tak jako zvláštně hezky. Je to příjemná vůně, je to taková ta čistá vůně, taková ta... Já nevím pak přesně, jak bych to popsala, ale není to nějak sladká vůně nebo květinová. Prostě příjemně to voní a hlavně tuto pleť pěkně hydratuje, zase hezky se to rychle vpije. Nemám s tím žádný problém. Pokud ale bych teda měla doporučit něco, co je u nás třeba dostupný, není to extrémně drahý, a je to z drogerie, tak je to tenhle Garnier Hyaluron Aloe Jelly. Daily Moisturizing Care, prostě je to gelíček, opravdu, když jsem si to kupovala, tak to bylo takový úplně gelovitý, takový ten rosůlek a já jsem to sdělala strašně rychle. Já to tady měla asi 2 měsíce, teď jak začalo horko, tak mě právě hrozně bavilo používat tenhle krém a světe div se, on strašně rychle zmizel. Možná je to tím, že ho tam jenom 50 ml, ale i tak. I když koukám, že jo, 50 ml má ten Kiehl's, ale to je jedno, to jsem zase odbočila. Je ho tam třeba 50 ml a zase pěkně se vpije do té pleti, nějak není extrémně nesedí, já nenávidím, když se natřu prostě. A tady, v těchto místech, je to mastný. To je prostě konec u mě. Tohle to nedělá. Jeden z mála krémů, který mi to nedělá. Takže pokud chcete něco z český drogerky a nechcete za to dávat jako fakt pálku, tak tohle je ono. Tak teď mám zase dražší kousek a levnější kousek. Jedno je olejček a jedno je maska. Já začnu asi s tím levnějším. A to je překvapivě právě ta maska ve styku a je to teda tahle maska od, kolikrát jsi řekla slovo maska? Nevím, asi tak 5krát. Je ta maska od značky Sephora, jejich prostě maska ve styku, má takovouhle šmoulovou barvu a musím říct, že moc hezky se mi s ní pracuje, jenom to prostě dáte na obličej, počkáte 5 minut, hele, vůbec nic se neděje, když to přešenete třeba na 6-7 minut, jo. Chápu, prostě ne každý se do těch 5 minut trefí, ale to asi není úplně zase tak důležitá informace. Nicméně, já jsem nevěděla, že si opravdu tak zamiluju tenhle ten úplně jednoduchý systém. Fakt mě to baví. Je to jednoduchý, rychlý a funguje to. Fakt to tu pleť čistí. Když se potom na ní stáhnu, tak je taková jemná. Já jsem měla ještě jednu a ta mě tolik nenadchla, to byla taková červená melounová. Tahle je za mě o hodně lepší. Ona má v sobě dokonce i nějaký tupý kousky, takže když si s tím jezdíte potom obličej, tak vám to i lehce dře, takže to i trošičku malička to samozřejmě dělá peeling, takže za mě úplně skvělá maska. Nevím, jestli je ještě teďko dostupná, ale podívejte se. A teď je poslední kousek ze skincare, ne, předposlední, já jsem měla 6. Předposlední kousek ze skincare je tenhle olejíček a je tady od Emmy Hardy a je to jejich Brilliance Face Oil. Já už ho tam mám opravdu strašně maličko. Já jsem ho měla v Look Fantastic Beauty Boxu. Strašně ráda, jsem strašně ráda takhle, že tam byl a že jsem ho mohla vyzkoušet. Tenhle olejček je úžasný na to, když máte na pleti nějaký nedokonalosti. Já vím, že je to asi zvláštní, když má někdo třeba normální nebo smíšenou pleť a já mu tady na to doporučuji olejček, ale on je strašně lehký. Nepůsobí na té pleti takový to zablencnutí, jestli to takhle vůbec můžu říct, takovou tu masku vám tam neudělá. Krásně se zase vpije a je teda tuším určený na noc, nebo alespoň já jsem ho použila na noc místo nočního krému. Dala jsem si prostě jenom krém pod oči a tohle. A můžu říct, že já jsem po době respirátorový měla totální pupínky. Asi klasika. Tady vlastně po těch gumičkách a tak. A tohle mi to srovnalo prostě. Takže pokud máte nějaký místečka, nemyslím, že to je asi úplně na extrémní akné, ale pokud máte někde místečka právě třeba jako já z těch respirátorů, anebo já mývám hodně velký problém tady v oblasti brady,
Zkuste se na to podívat. Zase je to dražší záležitost. Myslím si, že stojí něco kolem 13 stovek. Ale pokud se potýkáte s akné, tak, jak říkám, nemyslím úplně takový to, jo, hodně velký akné, ale pokud máte prostě někde místa má nějaký nedokonalosti a pro vás to štve, tak zkuste tenhle olejček. A já teď na to navážu posledním produktem, teda z pečující kosmetiky, a to je krém od Neutrogeny, tenhle Kurkuma Clear. Já jsem o něm nikoho neslyšela nikdy mluvit. Možná, že asi málo koukám na videa, i když nemám za tolik času, ale zpátky k tomu, co vám tady chci říct. Tohle je skvělý krém právě taky na nedokonalosti. Samozřejmě není tak účinný jako ten olejček, který jsem zmiňovala před chvílí, ale taky pomáhá na právě nějaký ty pupínky. My holky známe a víme, že jo. Příjemná gelovitá textura a navíc krásně voní po té kurkumě. Já když si tenhle ten krém dám, tak úplně je mi příjemně z té vůně. Chápu, ne každý má rád navoněný produkty, navíc zase je lehký, tady píšou, že je bez oleje, což můžu potvrdit. Nemám tady, já to prostě poznám vždycky, když je v něčem jako moc oleje nebo nesedno mi to, tak je to většinou tady v těch místech, protože prostě tam se to nevpíjí a mě to tam potom sedí jak nějaký vexlák a ne. Tohle je každopádně skvělý krém a pokud zase nechcete dávat extrémně kačky, tak ho vyzkoušejte. Za mě říkám super, je to teda hydratační krém bez obsahu oleje, jak jsem říkala, a je to tahle ta kurkumová řada. Já vím, že je hodně v hypu, nebo byla v hypu, taková ta pěna od nich, ale tu jsem upřímně nikdy nezkoušela. Já můžu doporučit pouze tenhle krém. Než se dáme úplně do dekorativky, tak tady zmíním typ produktů, který úplně přesně nevím, kam bych zařadila, takže ho švihnu sem, aby jsme se mohli věnovat potom dekorativce. Tak, soudra štětce. Já tady mám dva, který bych vám rozhodně chtěla doporučit. Já začnu tím, který není asi úplně dostupný v Čechách a pak vám ukážu ten, který seženete úplně v pohodě. Tak, za mě je to teda tenhle štětec od P. Louis. Je to 271, je to takovej detailnější blendák, řekněme. Strašně měkoučkej, příjemný, ale o můj bože, jak se s ním pracuje. Nádherně blendí, úplně dostracena. Já miluji tyhle maličkatý blendáky, protože nemám zas až tak po tom prostoru, takže tohle je skvělý. Pokud budete někdy objednávat od P. Louis, tak se podívejte i na třeba tenhle štětec. Oni jich tam mají dost, ale mě zaujal tenhle a musím říct, že je naprosto skvělej. Tak a teď tu mám štětec, který zase seženete úplně v pohodě, třeba na Notinu nebo tak. A je to tenhle Duo Fiber od Real Techniques. Je to štětec 436 a jak vidíte, on má tu dvojdílku těch štětin. Za mě skvělý, pokud třeba dáváte krémový produkty. Hezky se jako pracuje samozřejmě. Nesežere vám třeba ten produkt tak jako houbička, když to zapracováváte houbičkou, takže toho, ten produkt vám zůstane díl třeba, když se jedná například, já nevím, o tvářenku, tak vám zůstane díl, protože tenhle štětec vám to nebude sát. Navíc to je z nějaký 300 a dá se sehnat právě třeba na Notinu. Skvělý štětec. Taky jsem ho používala i na korektor, dá se použít i na make-up, takže když se vám třeba nebude líbit právě na krémové kontury, nebo třeba vůbec nepoužíváte krémové produkty, jakoby myslím na konturování nebo na jako tvářenku, chápete mě, ale právě třeba make-up používáte nebo korektor třeba samotný, tak tohleto by se vám mohlo líbit. Rozhodně si na něj podívejte. Podívejte? Nebo co jsem to řekla? Já to budu brát podle toho, jak bych se klasicky líčila a já začnu bázi pod oční stíny, to tady bohužel teda žádnou nemám, ale mám tady jednu paletku. Jenom jednu. A je to tahle od Pat McGrath. Nemám prostě co jako říct víc k té paletce. Jako já jsem jako zkoušela několik různých druhů třpitivých stínů, ale
Tyhle, já nevím, jak prostě vyjádřit to, jak ty stíny vypadají na očích. Ani nikdy asi nebudu vypadat tak na té kameře, nebo na fotce, kdekoliv prostě, kromě toho, abyste viděli na někom jako živě, tak nikdy nebudu vypadat tak dobře. Já jako fakt nevím, jak bych popsala tu nádheru, co vám vykouzlí na očích. Ale pokud tahle paletka bude dostupná na Sephoře a vy jste po ní koukali, neváhejte. Jakože tuhle značku asi budou znát spíš takový fajnčmekři, řekněme. Takže předpokládám, že doma už nějakou nude paletku máte. Protože tady, jak jsem už říkala v tom videu, kde jsem se s ní líčila, tak jsou jenom 4 matné stíny a 2 z nich jsou hnědý a 2 do růžova. Ale jak říkám, určitě si tuhletu paletku nekupuje někdo, kdo žádnou jinou doma nemá. Takže byste si k tomu logicky mohli vzít nějakou jinou. Ale každopádně, Pat McGrath, pecka kvalita. Jako nemůžu říct ani umpička. Máme stíny, takže pokračujeme s linkama. Jak víte, já linky miluju zkoušet a objevovat. Zbožňuji jak klasický ve fixe, tak tekutý, tak třeba i vodou jako ředitelný. Já prostě zbožňuji testování linek. Proto tady mám pro vás dneska 3. První jsou od značky Elizabeth Arden. Já už jsem je teda zmiňovala v nějakém videu, ale teď si úplně nejsem jistá, ale rozhodně stojí za zmínku znova. Já je mám ve 4 odstínech, i když vám tady ukazuju 3. Tu hnědou nemůžu najít, ale jak vidíte, mám modrou, fialovou a zelenou. Jsou to teda 3 linky. Moc hezky se s nima pracuje, mají dlouhou takhle tu rukojeť. Nemají teda takový ten ohebnější kartáček, co je za štětinek, ale takový ten pevnější, ale je hezky dlouhý, takže s ním krásně uděláte tu linku. Navíc, co je na tom všem úplně nejkrásnější, je, že stojí asi nějakých 40 korun, seženete na parfumerích El Nino. A navíc mají v sobě takový ty kuličky, takže vám jen tak nevyschnou. Linky číslo 2 jsou teda taky třpitivé a jsou od značky Golden Rose. Jak vidíte, já je mám teda v 5 barvách. Modrá, černá, zelená, stříbrná a zlatá. Nevím, jestli se teda prodávají ještě v jiných barvách, ale já jsem je teda kupovala na stránkách makeup.cz. Cena je někde kolem 100 koruny. Tyhle linky mají teda úplně jiný ten aplikátor, je teda tvořený tvořený klasicky z několika štětinek, ale hezky se s ním pracuje. Jediný, co teda tady musím říct, je, že trošičku díl zasychají. Takže je rozhodně lepší radši chviličku počkat, než aby se vám to potom rozmazalo třeba všude po víčku. Tak a teď tady mám poslední linky a teď tady mám teda nejkratší dobu, ale myslím si, že budou asi zajímat nejvíc lidí z vás, protože nejsou třpitivý. A jsou teda od značky Mariono. Jsou to teda jejich linky Make Me Happy. Hezky se s nima manipuluje a na oku vypadají moc hezky. Nedrolí se, nepraskaj, nestahují vám tu kůži, fakt jako skvělý linky. Já je mám teda v hnědý barvě. A ty mají zase takovej ten podobný aplikátor, jako měli ty první. Není to takovej ten klasický štětečkovej, takový ten tvrdší, ale hezky se s ním pracuje. Hlavně ty linky fakt vydrží normálně i moje slzy, což jako skoro žádný nikdy nevydrželi. A navíc to je nějakých 150 korun. Za mě naprosto úžasný linky, takže yes, tohle to je produkt, kterýmu dávám 100% yes. Ok, stíny, linky a řasenka. Mám tady 2 řasenky, jednu z drogerie a jednu dražší. Já začnu s tou dražší. Je to teda řasenka od značky Ilia. Takováhle maličkatá, je mám v miniverzi. A je to jejich Limitless Lash Mascara. Má strašně peckovej ten kartáček. Já nevím, jestli to bude vidět na té kameře, ale on má 2 strany a na jedné má ty štětičky takový
hodně rovný vedle sebe a na té druhé jsou právě takový rozsuchaný. Takže vy se hezky narovnáte, jakoby prodloužíte a pak je hezky zahustíte. Skvělý. Jako za mě úžasná řasenka. Sice měla jsem ji v takovém balíčku, takže nevím teďko asi kolik může stát, ale podle mě bude stát nějakých 400. Pokud máte rádi řasenky z high-endu, tak vyzkoušejte. Dál tady mám něco levnějšího a konečně další produkt od značky Riva Loves Me, který mi jakože fakt baví a sedl mi. Je to teda samozřejmě jejich řasenka Maxi Defunction. Výborná řasenka. Jako můžu říct, že jedna zatím teďko z mých nejvíc oblíbených řasenek, který používám. Teďko furt, co jsem přišla na to, jak s ní pracovat a že mi vlastně dělá pěkný řasy. Má zase takový zvláštní kartáček, není to úplně klasický. Ona je teda dost taková, je taková hodně drsná. Při té manipulaci musíte dávat pozor, aby vám neopíchala vlastně ten kraj tady toho oka. Ale když se s ní naučíte manipulovat, jakože fakt opatrně, nedělat to cikcak, ale fakt hezky pročesávat ty řasy, tak se vám za to nesmírně odmění a budete mít naprosto nádherný. Fakt jako, yes, jsem ráda, že mi tahle řasenka tak vyhovuje. Tak a to byly řasenky, teď se přesunem na obočí, tady mám zase dva produkty. Jeden je teda gel a to je tenhle od Essence. Jsem tady dlouho neměla nic od Essence. A je to klasická teda taková ta pomáda nebo gelíček na obočí, jak chcete. Já mám v odstínu 04 Dark Brown. Brow. A jako jo, mějí tady už nějakou dobu nevysychá, hezky drží na tom obočí, ten odstín je pěkný a navíc stojí pár kaček a je dostupná v jakýkoliv asi drogerii, takže za mě fakt hodně dobrý gel na obočí. A teď tu mám něco pro rychlíky, jako jsem většinou času já. A to je tenhle průhledný gel od značky She. Já chápu, z toho už to asi jako úplně nepoznáte, ale je to teďko můj úplně asi nejvíc používaný gel na obočí. Je fajn, krásně zafixuje to obočí, drží celý den, nedělá tam takovou tu extrémní krustu a navíc má hodně zvláštní kartáček. Já se vždycky snažím to ukázat, ale tadyhle ten asi opravdu nebude vidět. On má na jedné straně klasický ty, jak bych to řekla, taky ty vrtulky a na té druhé straně on je jakoby rovnej. Takže jedním si tam dáte vlastně ten gel a tím to jedním. Jednou stranou si tam dáte ten gel a tou druhou stranou to krásně připlácnete a vyčešete, když máte tu potřebu dělat si třeba to obočí tímhle způsobem. Takže za mě úplně skvělý gel a jo, zase produkt, který můžu 100% doporučit. Je čas na primer a tento mám jenom jeden a to je od Astra Makeup. Je to tady jejich Pure Beauty Face Primer. Já od té doby se samo vyzkoušela, tak ho používám téměř pořád. Má takovou hezkou gelovitou texturu, zase jak něco gel. Já jsem z toho prostě je hotová. Takže gelovitá textura, krásně chytí ten make-up, samozřejmě prodlužuje tu výdrž, je lehce hydratační, což teďko přes léto je skvělý, takže já ho velmi, velmi ráda dopoužívám. Tím, že tady mám jako hodně teďko primerů na zkoušení, tak teď zrovna ho třeba pořizovat znova nebudu, ale časem bych byla ochotná se ho klidně koupit znova. Takže tenhle ten primer je výborný. Dál tu mám make-up a je to make-up, který teď používám zase hodně, hodně často. Pokud nepoužívám můj úplně nejoblíbenější. Ale je to teda make-up z drogery, je to tenhle od Astor a jmenuje se teda Skin Match Protect Foundation. Není to asi poprvé, co o něm mluvím, možná ani naposled, ale tohle je make-up prostě z drogerie, který já úplně miluju. Strašně dlouho jsem dala ráda Maybelline Fit Me. Ten, jak mám masnou pleť, tak na mě nevydrží tak dlouho.
Pak mám ráda Infallible od L'Oréalu, taky dobrý make-up. Rimmel mě bavil, ten už se nevyrábí, ale já ho ještě pořád mám. No a teď ho nahradil tenhle make-up od Astoru, který je skvělý. Nejhorší je to, že oni chtějí Astor, tuším, dostat pryč z drogerii Teta, což nechápu. Ale jestli někde vidíte tenhle make-up, opravdu ho zkuste. Troufnu si tvrdit, že je pro všechny typy pleti. Má SPF 15, je tady teda psaný 24 hodin, jako že by měl hydratovat, tomu úplně jako nevěřím, ale za mě je to hodně povedený make-up. A neslyšela jsem zase, že by ho někdo moc jako chválil. Má střední krytí, takový jako trošičku vyšší než střední, ale dá se jako krásně vybudovat. Na té pleti vypadá fakt skvěle. Vypadá přirozeně, nedělá takovou tu krustu, když potom mizí, tak tím, že není tak extrémně krytý, tak to vypadá pěkně. Není to jako jo, do očí bící, vypadá to fakt hezky. Já jsem s tím make-upem strašně jako spokojená, až mě mrzí, že by teda měl ten make-up končit. Já jsem si koupila ještě jeden do Foroty, jak se říká, tak snad si to rozmyslí. Jediné, co teda tady musím ještě říct, je, že tohle je nejsvětlejší odstín 100 Aiory a je docela tmavý. Jako jo, když se podíváte, tak teď je na mě úplně OK přes léto. V zimě si ho teda ale budu muset mixnout něčím světlejším. Ale to je asi tak jediný mínus, co k němu mám. A pokračujeme s korektorem. A já tady mám tenhle od Elfu. Od Elfu. Je to samozřejmě i jejich legendární korektor. Seženete ho na Douglas. Nevím, jestli doplnili už ty nejsvětlejší odstíny. Já ho mám z Beauty Bay. A skvělý korektor. Vypadá moc hezky pod očima, má takovýhle větší aplikátor. Nezalizá do vrásek, hezky kryje, jo, že ta krycí schopnost je fajn, že třeba někdo nepoužívá ten make-up, používá ten korektor, je tak tenhle úplně OK. Vydrží tam dlouho, jakoby hezky splyne s tím make-upem, což já jako hodně vyhledávám u korektoru. Samozřejmě jako liquid camouflage Catrice OK, ale pokud chcete něco, co je ještě podle mě jakoby víc hydratační a takový jako víc lehčí, tak je to asi tohle. Jo, už jsem s tím trapná, já vím, teď vám tady ukážu prostě můj nejoblíbenější konturu, krémovou, je to pořád jedna a ta sama a je to tahle kontura od Huda Beauty v odstínu Fair. Oni mají teda jenom 3 nebo 4 odstíny, já tohle naprosto zbožňuju, je to můj nejoblíbenější snad produkt od Hudy. A já jsem zase neslyšela moc lidí, kteří by o něm mluvili. Moc pěkný odstín. On se zdá takový jakoby hodně teplej, ale na té pleti potom, když ho právě rozblendujete, třeba zrovna pomocí toho štěci, který jsme si ukazovali předtím, tak to je právě velmi přirozeně. Navíc, já jsem se teďko fakt hodně zvykla na krémové kontury, pak když potom dáte přesto tu pudrovou samozřejmě, tak jako nemusíte, jo? Ale já si ji tam dávám, tak ono to vypadá moc hezky. Udělat takový ten přirozený stín. Nevypadá to tak divně, jako když prostě máte na pleti třeba jenom bronzer. Chápu, ne každý má rád tyhle produkty, tenhle typ produktů, ale opravdu to společně vypadá velmi hezky a přirozeně. A hlavně to na té pleti vydrží jako fakt hodně, hodně dlouho. Navíc v těchto horkách úplně jako to chcete. Takže moje velmi oblíbená kontura krémová a jak říkám, nechápu, že o ní nikdo nemluví. Dál, tady mám teďko krémovou tvářenku. Říkám, já jsem se zbláznila teďko do těchhle z těch krémových produktů. A je to věc, kterou uvidíte teďko v nákupech, ale já jsem tak nadšená, že prostě jsem se rozhodla a odhodlala vám ji ukázat už teď. Je to tahle krémová tvářenka od značky Dermacol, je to jejich Blush and Glow. Jako můžu říct, že je to jedna z nejlepších krémových tvářenek, co jsem kdy zkoušela. Je to klasicky takhle ve styku, jo, šroubovací. A já mám odstín 01, taková ta, řekněme, nejvíc nositelná barvička. Nebo takhle barvička, která se hodí ke spoustě looků.
vypadá přirozeně, strašně hezky se aplikuje a zase vydrží celý den a bože můj, stojí asi nějakých 150 korun a musím říct, že jsem si na to, nebo že jsem si tohle produktu nikdy u Dermacolor nějak extrémně nevšímala, až od té doby, co jsem si právě oblíbila krémový kontury, takže tohle je fakt skvělý. Vsadím se, že by se to dalo použít i klasická kortěnka. Když se to jmenuje teda Blush and Glow, tak tahle nemá jakoby ten šír v sobě, nebo ten šín, chcete-li. Ale vím, že je tam asi dva kousky, které spíš působí jako rozjasňovače. Takže i pokud máte radši něco, co jako vypadá šťavnatějš, tak byste se tam mohli najít. Tak, to byly teda krémové produkty. Teď tady mám dva pudry, které vám rozhodně musím ukázat, protože jsou skvělý. Jeden je teda ze Sephory a druhý je z drogerie. Začnu tím dražším a to je pudr od Fenty Beauty Pro Filter. Já mám v odstínu Lavender. Jak já jsem moc nemusela baking, tak teď už ho miluju. O můj bože, ten pudr je naprosto snad dokonalý. Krásně zmatní tu pleť, vydrží fakt jako dlouho. Máte ho tam strašně moc, je ho tam jako fakt hodně, 28 gramů. Hezky voní a nevysušuje tu pleť nějak extrémně. Samozřejmě pokud máte suchou pleť, tak tam jako nechápu ani důvod bakingu, proč byste ho dělali. Ale jak jsem říkala, krásně to zmatní, vydrží na té pleti, není nějak jako že extrémně drahý, když to potom přepočítáte. Takže, protože je ho tam hodně, krásně se s ním pracuje. Prostě za mě jako samý superlativa, jediný co je možná ten obal větší, ale zase jako dokážu tomu produktu odpustit díky tomu, jak je skvělý na té pleti. Nedělá ani takový ten bílej film, fakt super, super, super produkt. A druhý pudr je od Astra Makeup, je to teda Velveteen Skin Loose Powder. A ten taky hodně podobný, akorát o dost levnější. Nevydrží teda tu pleť tak dlouho nechat jako matnou, ale jinak taky samý skvělý věci vám dělá na té pleti. Hezky to zmatní, vydrží, nedělá ten mastnej, bílej film na tom obličeji. Takže za mě dva skvělý pudry. Bronzer, který naprosto miluju a myslím si, že se 100% hodí k létu, je tenhle od Physicians Formula. Je to teda jejich Butter Bronzer a já ho mám v odstínu Bronzer. Krásně voní, moc hezky se s ním pracuje, stačí ho opravdu málo, ta pleť vypadá fakt hezky. Krásný produkt. Já vůbec nevím, co jako k těm produktům mám víc říkat, protože to jsou produkty, kterým já dávám yes, takže tady asi není víc, co říkat. Teď tu mám tvářenky. Ty tady mám jakoby tři, ale dvě jsou od jedné stejný. Od jedné stejný, od té samé značky. Já se omlouvám, já jsem přišla z práce a už jakoby není to mluvení asi tak perfektní, jak já bych si představovala. A nicméně jsou to tyhle krásky od Kat Von D. Nádherný tvářenky. Jsou to teda a její Everlasting tvářenky a mám je v odstínu Rosebud a Honeysuckle. Tahle je teda víc do růžová, ta Rosebud, a ta Honeysuckle je taková ta tlumenější sestřička. A ty obaly vypadají tak krásně, na těch tvářích vydrží dlouho. Moc krásný a sofistikovaný produkt. Nejsou úplně tak pudrový, takže v tom penu vám tak extrémně nepráší. Stačí fakt jako lehce namočit ten štětec do toho a uděláte fakt krásný efekt. Já mám dneska tu Hanisa takhle tady lehce na tvářích a vypadá moc krásně. Jinak se ženete na El Nino asi za nějakých 250 korun. Tak a druhá tvářenka, nebo jakoby druhá třetí, chápete mě, je od značky Benefit, co se... Je to letošní kolekce, tuším, a naprosto úžasná, teďko krásná letní tvářenka a je to jejich sedí z jejich teda nový kolekce, jak jsem říkala. Já ji mám takhle v mini verzi, protože já si myslím, že i tohle bude kumšt pro mě sdělat. Vybrala jsem si zase takovou tu šťavnatou barvičku, nádherná, fakt
moc krásný odstín. Ona má v sobě takový lehký šín, takže na té pleti vám potom vytvoří takový ten krásný juicy efekt. Moc pěkný produkt. A navíc prostě krásně voní. Já už jsem o ní mluvila taky v nějakém videu, takže tohleto je prostě yes. Já už nevím, co víc k tomu říkat. Já úplně miluji tvářenky. Fakt tohleto, aby mohla čuchat celý den. A jsme u rozjasňovačů, ty tady mám dva, vezmu to fakt už je kvůli ten světem, jeden je dražší, druhý je levnější. Ten dražší je opět od Fenty Beauty, je to jejich kilowatt a mám tady teda tohleto kombo a je tady ta modrá, nádherná, mintová a tahle hnědá. Nádherně vypadají, i když ty dvě barvičky smícháte, jsou to spíš takový ty třpitky, než takový ten sofistikovanější vzhled a rozjasňovač, takový ten přirozenější, ale to mě jako vůbec nevadí, já mám ráda jako extrémní highlightery, vůbec mi to nevadí. Neříkám, že jako nepoužívám normální, ale tohle mě baví víc. Krásně to vypadá i ve vnitřním koutku, drží to, fakt krásný, prostě rozjasňovač, který jako... Jestli jmenujete rozjasňovače, tak byste ho měli mít aspoň nějaký kousek od Fenty Beauty. A rozjasňovač číslo 2 je teda tenhle od Wet n Wild. Kupovala jsem ho na stránkách Notino a mám ho v odstínu Blossom Glow. Je to takováhle nádherná studená růžová. Nicméně, pokud nemáte rádi studený rozjasňovače, tak tam mají ještě jeden a ten je tuším do zlata. Takže nebojte se. Nicméně krásně drží na těch tvářích, vypadá hezky, ve vnitřním koutku taky nádhera. Prostě yes. Skvělý rozjasňovač. Štěnku, to mám pouze jednu. Jo, já se divím při tom množství, který tady mám. Nicméně je to rtěnka od Fenty Beauty, jejich Lip Paint. A já ji mám v odstínu Untouched. Je to takováhle krásná korálovka. Chápu, ten odstín asi není úplně pro každýho, ale výdrž, komfortnost na těch rtech a barva aplikace, i to balení, všechno je prostě za mě úplně skvělý. Ona to není taková ta klasická... Co je? Ona to není úplně taková ta klasická tekutá rtěnka, nezasychá úplně do matu, ale je tam takový ten lehkej poudrový, jak bych to řekla, taková lehká poudrová vrstvička. Je to právě, si myslím, díky tomu tak příjemný na těch rtech. Samozřejmě je to furt rtěnka, nevydrží to všechno, není neprůstřelné, jak já ráda říkám, ale moc mě baví. To, že na těch rtech vůbec není cítit a navíc, vypadá velmi hezky, hlavně tenhle odstín, samozřejmě je tam z čeho vybírat, ale myslím si, že už jsem řekla asi úplně všechno a bojím se, že tohle video bude mít tak minimálně půl hodiny. No a to byly teda produkty, které za mě jakože jo a teď se vrhneme na ty produkty, které za mě jako ne, bohužel. Já začnu teda s těma produktama, které nejsou třeba zase tak špatný, jenom mě třeba něčím neoslovili, nebo naopak mě třeba něčím zklamali. A postupně se dostanu k těm nejhorším produktům. Jako první je to rtěnka. Bohužel, já chápu, ještě než to řeknu, že spousta lidí je bude milovat. Bude si kupovat snad všechny odstíny a bude si tu rtěnku užívat. Bohužel, já k těm lidem nepatřím. A je to za mě tahle Superstay Vinyl Ink. Já ať šejkuju, jak šejkuju, prostě ať to aplikuju, jak to aplikuju, tak to lepí. A já nechci, aby to lepilo, já nesnáším, když rtěnka lepí. Takže proto za mě je to ne. Ne, že by nevydržela, nebyla na těch rtěch komfortní, nevypadala hezky, ten odstín je hezký. Všechno je to jako krásný, ale lepí to. A proč? Jako doudělat rtěnky, který jako vydrží a nelepí. To proč tohle sakra lepí? To je to, proč je to v téhle kategorii a chtěla jsem to tady zmínit, jakože to není nic strašného. Je to jenom můj právě dojem z toho, že mě vadí to, když něco lepí. Vám to třeba vůbec vadit nemusí a bude to vaše nejblíbenější rtěnka.
nechci nějak extrémně jako tady hánit tenhle produkt. Jako z těch, co tady ukážu, je jako nejméně nejhorší, jestli to dává smysl. Ale prostě za mě jako ne, nesnesu lepivý věci na rtech. A dávat přesto lesk mi nepřijde už zase to, že je to dlouhotrvající nebo dlouhodržící nebo neslíbatelná rtěnka. To je prostě můj problém asi s touhle rtěnkou. Teď chci mluvit o produktu, který já už tady bohužel nemám, protože jsem to poslala dál, někomu to snad zvládne s tou věcí. Teď už trošku přitvrzuje. Je to Aqua Roller od značky Balead, mám sem takhle obrázek. Tady už to pro mě bylo jako špatný. Ten produkt mě měl tendenci jako pálit, když jsem to aplikovala sem. A navíc ta kulička tam prostě byla maličká, byla v tom zaražená, takže mám to občas chytlo kůži a tady, kde máte fakt jako hodně tenkou kůži. Nechcete, aby vám tam něco skříplo kůži, že to bylo velmi bolestivý, navíc to pálilo, takže prostě za mě jako velký ne, tady už jako jedu fakt jako ne, který fakt je za mě ne. To bylo něco šíleného, tenhle produkt. Bohužel pokračuju s produkty od značky Balea, teď se chci bavit o jejich vitaminovým séru. Teď se chci bavit o jejich vitaminovém séru, zase mám sem obrázek, jak jsem moc dělala, bylo v Bye Bye produktech. Tohle to bylo normálně peklo. To mě tak prostě ucpávalo pory, že já jsem si říkala, pane bože, proč to někdo vyráběl. Jinak třeba jejich hydratační sérum je celkem ok, jako není to úplně něco jako ale je to jako něco, co se dá spoužívat a hydratuje tu pleť. Tohle. O můj bože, fakt říkám, uspalo to pory, sedělo to na tom, zase jsem to tady měla mastný. Já nevím, měla si ty produkty s vitaminem C, jako nejsou nějak extra určený, takže tohle to za mě ne, pro boha ne. Teď tu mám jeden šampon a je to tenhle od Nature Box. Jako, já od šamponu moc nějakou věcí nechci, já bych mě aspoň umyli hlavu, nebo vlasy, přesně řečeno. Tohle to neumělo ani moje vlasy. Já nevím, čím to je, já jsem si tím umyla vlasy, dejme tomu ráno, třeba když někam jedete, že jo. A večer, co večer, odpoledne, už jsem tady měla takový ty mastný, jako náznaky toho, že už je to mastný, prostě ty vlasy. A jakoby dělala jsem celý ten šampon, jo. Není to tím, že bych si třeba pořádně neopláchla hlavu, já říkám hlavu, víte, co myslím, samozřejmě vlasy. Nebo že bych prostě, já nevím, si to měla moc horko, i když to jsem slyšela, že blbost. Prostě ne. Jako, já nevím, co to je, ale mě to vlasy nemeje. Takže, za mě jsem nejhorší šampon, který jsem kdy v životě zkoušela. Pak jsem se chtěla dát ještě jeden produkt, ale ten zatím ještě jako nechala jsem ho být, nebudu ho ještě mučit. Ale teď tu mám další skincare věc. Já nevím, že ty skincare věci prostě mi tak dělají problémy. A je to tahle ta věcička od Essence. A tady se budu hodně stekat. Je to jejich Essence Daily Drops Beauty Sleep Ampoule Face Serum Smoothing blablabla. Já tady mám ještě jedny s vitaminem C a ty mě jako docela baví. Jak vidíte, ty už jsem skoro celý zdělala. Tady mi to funguje, nevadí mi to. OK, tohle, kdo to vymyslel? Jako, kdo vymyslel tenhle, ten, proč? Proč je tady ten druhý produkt? Proč? Když tohle je dobrý, funguje to, používám to před make-upem, rozjasňuje to pleť, OK, dokážu to sdělat. Neříkám, že to je nejlepší jako věc, co jsem kdy na svém obličeji měla, ale funguje to, jde to, používám to. Tohle je peklo na mém obličeji. Zase sedí to tam, teď se tady všude masná, teď to smrdí neskutečně chemicky. Mělo by to mít nějakou levandulovou vůni. Hnus? To není žádná levandulová vůně. To je normálně, já nevím, jako taková ta nejlevnější věc, jako jelen nebo něco tak. Ne, jelen voní krásně. Já prostě už se stekám, nevím, jak to mám popsat. Je to strašný, smrdí to, ucpává to pory, sedí to na obličeji, nevpíjí se to, tak čemu to je, já nevím, jako nevím, na co to mám použít, teďko, jako jestli to mám já, ne, já nevím prostě.
Já jsem z toho tak naštvaná z toho produktu, že já vůbec nevím, na co to mám použít. Tohle to si prosím vás nekupujte. Já vím, jako asi jo, možná si to kupte, třeba vám to bude sedět, ale já totálně vůbec nechápu, co to je. Já nechápu, k čemu to je. Ne, já jsem se zase vytočila a teď jdeme úplně do vrcholných věcí. Mám tady poslední produkt, který vám chci tady dneska ukázat. A je to bohužel rtěnka. Zlatá Maybellinka. Zlatá vinilka. Tohle to je nové peklo, to je peklo. Peklo. Je to tahle ta nádherná rtěnka od Max & More, je to teda rtěnka z Actionu. Já jsem si říkala, že teda vyzkouším jejich produkty nějaký. Vzala jsem si tři, vzala jsem si rtěnku, pak korektor, který je dobrý, moc ráda ho používám, mám tady už druhý balení a fixační spray, ten byl taky v pohodě. Dalo se to použít, normálně to fungovalo. Tohle, to je jak nějaký, já nevím, ďáblovo prokletí. Jako začnu aspoň tím pozitivním, má to hezkou barvu. Pokud máte rádi tyhle ty teplejší třeba korálovky a tak. Já jsem si říkala, že nic takového moc nemám ve svý jako sbírce, takže si to přečtím. Hele, tohle to nejde nanést prostě na ty v jedné souvislý vrstvě. Když to tam dáte, tak je to taková ta plastová textura. Já ani nechci vidět, z čeho je to vyrobený, protože to nabá jsem vyhodila, na kterém to bylo napsané, díky bohu. Je to plastový, takže jako neuděláte vrstvu, když tam dáte druhou, tak je to krásný na pohled samozřejmě. Vůbec to nepůsobí tak jako opičí zadek. Navíc vůbec to nevydrží, píšu tady, že by měla být snad matná, pokud jsem se nepletla, jo, na matná, což vůbec není, je to krémovka. Já prostě nevím, nevydrží to na těch rtech, vypadá to otřesně, opravdu máte takovou tu krustu. Já už nemám co říct. Jako chápu, že asi se najdou lidi, kterým tohle to vadit nebude. Mně to tak vadí, že to já prostě nemůžu. Ne, to je prostě za mě totální ne. Je to nejhorší produkt, který tady dneska ukazuju. Tohle a to skvělý sérum, který jsem se rozčilovala před chvílí. Tyhle ty dva produkty mě tak, jak bych to řekla slušně, štvou, že už o nich nikdy nebudu mluvit. OK, myslím si, že je na čase zlepšit si náladu a to tím, že vám ukážu to, o co vy můžete soutěžit. Jenom ještě chci říct, že jsou to produkty, které mě osobně vyhovujou. Tak, jdem na to. Začnu třeba tady s řasenkou, takže je to řasenka od Maybelline, myslím si, že ji nemusím představovat, za mě jedna z nejlepších řasenek v drogerce. Dál to mám něco pro vás nerty, je to tahle noční maska od značky Laneige. Mimochodem, já jsem teď měla taky tuhle vůni a o můj bože, to je nádhera. Ale abyste orty nepečovali jenom v noci, tak to mám tenhle úžasný olejček nerty od značky Essence. Miluju, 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 mám už druhý balení. Takže tohle přes den, Laneige noci. Dál tu mám něco na obočí pro vás a to je tenhle gel od She. O tom už jsem mluvila, skvělý gel, jeden za mě z nejlepších průhledných gelů v drogerce. Tak, teď pudr od Gabrieli Salvete. Je teda tenhle, je to teda tenhle zabarvený, má SPF-ko, miluju pudry od Gabriela Salvete. Tak, teď tu mám linky pro vás od Astra Makeup, já už jsem o nich mluvila, skvělý linky, fakt skvělý, miluju je. Dál tu mám pro vás tenhle krémík od značky Sephora, taky používám, zase je spíš určený pro normálně až mastnou pleť, pro sucháče by nemusel být dostačující, ale přes léto úplně úžasný. Něco pod oči, já tyhle ty polštářky úplně zbožňu, navíc když to dáte na chviličku do ledničky, krásně vás to osvěží. Dva vzorečky od Drunk Elephant a od Clarancu. A naposled je tady něco trošku roztomilýho a praktického a to je tohle zrcátko. Vůbec zase ten obal je strašně roztomilý, navíc tady je takový motýlek. Klasika, prostě zrcátko do kabelky. Já se přiznám, že já mám takovýhle zrcátko prostě v každý kabelce, protože musím to kontrolovat.
Tak, to by teda bylo k té soutěži, viděli jste všechno. A co teda musíte udělat pro to, abyste se do soutěže dostali, je to úplně jednoduchý. Stačí samozřejmě odebírat můj kanál tady na YouTube, dát like na video a dolů do komentářů mi dejte prostě zelenýho smajlíka. Klidně mi zaspamujte zelenýma smajlíkama, je mi to úplně jedno. A to je všechno. Tak jo, já jsem ráda, že už jsme na konci tohohle šíleně dlouhého videa. Vy už zase víte, jak dlouhý to je. Já se nejsem jistá, ale myslím si, že to bude minimálně půl hodinka. Tak jo, to je pro dnešek ode mě všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a že vám přišlo třeba užitečný. Pokud jo, tak mi tady nechte ten like, komentář a nebo ten odběr. Tak jo, vy si užijte krásný zbytek dne a já se na vás budu těšit u dalšího videa. A nezapomeňte na to, že make-up je hlavně zábava, tak ahoj!